služeb nějaké společnosti. Může si nechat z internetového obchodu kdekoliv na světě zaslat krabičku, kterou si ne některá složitě připojí do svého vozidla. Ale přesně jak jste říkal, tam je problém v tom, že ta jednotka, ten Powerbox, posílá řídící jednotce vozidla mylné informace, zkreslené informace a s těmito informacemi ta řídící jednotka pracuje. Takže skutečná, k příkladu, hodnota teploty výfukových plynů je 200 stupňů Celsia, ale Powerbox té řídící jednotce řekne, teplota těchto plynů je 120 stupňů Celsia. A řídící jednotka upraví spalování na základě této mylné informace. To znamená, že ten motor nepracuje a nemůže pracovat tak, jak se od něj očekává a jak se sluší a patří. Co v tu chvíli hrozí? Může hrozit, neříkám, že tomu tak je v každém případě, ale může hrozit poškození motoru, protože ten motor nepracuje správně nespaluje, může se zanášet katalyzátor, může se zanášet filtr pevných částic, můžou se ničit vstřikovače ulízlových vozidel a ten jeden vstřikovač je otázka od 8 do 12 tisíc korun bez daně. Pokud mám 6válcové vozidlo a odešli by mi díky tomu všech 6 vstřikovačů, tak se bavíme o opravě za 80 tisíc. Jak je to s výměnou softwaru v řídících jednotkách, řekněme, starších aut? Protože, co si budeme nalhávat, je to především otázka mladších řidičů, kteří mají pocit, že auto nemá výkonu nikdy dost. Koupí si starší ojeté auto a chtěli by ho nechat načipovat nebo změnit v něm program řídící jednotky. Co je, řekněme, nějakým vodítkem v tom, jestli to auto proto je vůbec ještě vhodné, jestli nemá moc najetých kilometrů, jestli prostě není natolik opotřebované, že by tomu ten tuning vůbec jakoby neprospěl? Já vás malinko poupravím. Největší procento zákazníků naší společnosti je ve věku 35 až 50 let. Rozhodně se nejedná o mladé kluky. A naše společnost neřeší změnu zrychlení z 0 na 100. Naše společnost se zaměřuje na pružné zrychlení vozidla, na bezpečné předjetí, na vyhlazení křivek výkonu, na snížení emisí a ruku v ruce se s efektivněním spalování směsi jde i snížení spotřeby paliva. A teď abych se vrátil zpátky k vaší otázce, jak poznám u staršího vozidla, že je ještě vhodné pro zvýšení výkonu. Není to zas až tak dáno kilometrovým nájezdem každého vozidla, ale je to dáno průběžnou údržbou, pravidelnou výměnou olejů. U těch připlňovaných motorů je důležitý předtím, než od toho vozidla budu požadovat nějaký výkon, nechat to prohřát. To platí u všech motorů, aby všechno fungovalo a fungovat má. Stejně tak, pokud s přeplňovaným vozidlem jedu delší cestu po dálnici nebo si někde užívám výkonu a pak zastavím třeba u benzínové pumpy nebo musím jet natankovat, tak posledních 5 kilometrů už jedu, tak říkajíc, lehká noha, aby se mi to turbo dochladilo, aby nedocházelo k tepelným mostům mezi turbodmychadlem a blokem motoru, protože turbodmychadlo se umí ohřát na 800-850 stupňů Celsia, zatímco motor v běžném spektru se pohybuje okolo 100 stupňů. Pokud já zastavím, tak mi vzniká tepelný most, kde se mi motor po většině svého objemu schlazuje a vedle turba se mi ohřívá. A v tu chvíli může dojít ke kroucení motorového bloku, hlavy motorů. Stejně tak dochází k znehodnocování turbodmychadla, protože to turbodmychadlo je mazáno olejem a ten olej vždycky v tom turbodmychadle lehce trošičku toho oleje zůstane. A když olej dáte do prostoru, který má 800 stupňů, tak se ten olej seškvaří, udělá takové žmolky. A ty žmolky se mi postupně usazují v olejové lázni, mohou mi přicpávat mazací kanály, snižují kvalitu toho oleje, mazací schopnosti a pokud někdo na to nedbá, tak může být vozidlo i se 100 000 kilometry nevhodné k nějaké úpravě. Zatímco pokud se někdo o vozidlo stará, jak se sluší a patří, tak může ve 250, ve 300 tisících nás navštívit a rádi mu úpravu provedeme. Máme zkušenosti za loňský rok, že za náma přišli zákazníci, kteří měli na vozidlech najeto 260 000 kilometrů a dělali jsme jim úpravu Stage 3, kde ve finále měli 330 koní, 460 Nm kroutícího momentu. Auta byly fantastický, parádní svezení, všichni byli spokojení. Záleží to skutečně kus od kusu. Dokážete tuhletu analýzu nabídnout zákazníkovi, že se mu třeba podíváte do motorového prostoru nebo do spalovacího prostoru, jestli je tam všechno v pořádku a tak dále? My jsme schopni se podívat do spalovacího prostoru toho vozidla, stejně tak jsme schopni změřit plnící tlaky toho vozidla, stejně tak jsme schopni provést jízdní zkoušku, zkoušet, jak to auto skutečně funguje, ale málo kdo tohohle využívá.
pro nás, pokud se rozhodujeme, pokud ten zákazník využije našich služeb, tak je to opravdu na rozhodnutí každého zákazníka, jestli se vydá cestou zvýšení výkonu nebo nevydá cestou zvýšení výkonu. Pokud vozidlo pravidelně servisoval a ideálně má to zaznamenáno v servisní knížce, kde my si to můžeme i překontrolovat, tak žádné velké nebezpečí nehrozí. Jak to je s těmi tuningovými společnostmi? Protože když se podíváme na velké úpravce, ve drtivé většině případů jsou nějakým způsobem svázáni s motorsportem. Abt Sportsline má svůj závodní tým. AMG dneska už součást Mercedesu, ale dřív závodní tým a tak dále. Mohli bychom pokračovat dál, Schnitzer, Steinmetz a tak dále. Je tam ta souvislost mezi, řekněme, tím poctivým tuningem a tím motorsportem tak úzká? Pokud chcete dělat úpravu výkonu řídících jednotek, tak musíte mít motorsport rád. Nebo měl byste mít motorsport rád, protože to jde ruku v ruce. Naše společnost funguje na trhu od roku 1991 a v roce 2004 a 2005 se podílela na vývoji softwaru řídící jednotky švédského supersportu Koenigsegg, kde v roce 2004 jsme dosáhli titulu nejrychlejší sériově vyráběné vozidlo, kdy se podařilo v Nardu na okruhu v Itálii porazit Ferrari Enzo a světový rekord v tom roce 2004 činil 388 km/h. O rok později se podařilo získat titul nejsilnější sériově vyráběné vozidlo, kdy Koenigsegg CCR dosáhl výkonu 806 koní, a to se psal rok 2005. Mimochodem k tomu rekordnímu pokusu v Nardu, tam se váže docela hezká historka toho chlapíka, který ladil ten software. Možná bychom se o ní mohli podělit. Když jsem se Mickeyho ptal, jaké to bylo, což je člověk, který se podílel osobně na tom vývoji a na tom doladění, na těch samotných modifikacích, jaké to bylo, když v podstatě získávali nebo dobývali tento titul, tak on říkal, to byl pro mě nejhorší zážitek z celého života. A tak samozřejmě nedalo se ptat proč. A on říkal, představ si situaci, že sedíš v autě, který je ještě prototypem, kde se odlaďuje software motorů, který vznikal v podstatě z ničeho, kde se vzal základ, takzvaný hardware, a všechno ostatní jsme na tom vyvíjeli my. A já jsem seděl na místě spolujezdce, ne na sedadle spolujezdce. Sedadlo tam nebylo, seděl jsem na místě spolujezdce, na zemi, proti směru jízdy. Takhle jsem měl roztažené nohy, měl jsem tam veškeré ty diagnostické zařízení, počítač, měřáky a za jízdy na okruhu v Nardu jsem dolaďoval ten software. Ten řidič, on použil jiný výraz, který tady publikovat nemůžeme, on jel 356. A já už tohleto nikdy zažít nechci. Nicméně ho to neodradilo, u společnosti nadále zůstal a začal se věnovat dragstrům a sám sobě si dal výzvu, nebo challenge anglicky, jestli lze dosáhnout z šestiválcového motoru, který používá Saab, výkon 1000 koní. Podařilo se mu postavit vozidlo, které má 1100 kg, protože kde to šlo, tak použil karbon. Podařilo se mu získat výkon 1000 koní z toho motoru. Dělal to s jedním kamarádem a jenom vývoj softwaru pro tohleto vozidlo jim zabral řádově 2500 hodin. Dělal to ve svém volném čase. To asi říká vše o tom, jak poctivě by měl být software pro motory optimalizován a že by asi si zákazník tedy měl vybírat možná cenově ne úplně nejdostupnější, ale přece jenom produkt, který mu přinese i nějaké další záruky a ve finále je to větší potěšení. Určitě záleží na tom, jakou historii za sebou ta daná společnost má. Protože na té historii, na tom vývoji softwaru pro sportovní vozidla, pro závodní týmy, tak na tom si budujete to poznání, které aplikujete do sériových vozidel. Martine, já děkuju moc za hezký povídání, ale bohužel už nás tlačí čas, takže se budeme muset rozloučit. Díky ještě jednou za návštěvu u nás ve studiu. Děkuji za pozvání. A s vámi, vážení televizní diváci, se těším na slyšenou a na shledanou při dalším pořadu O čem se mluví.